Ahoj Andrej. Dívej, tu dole 1100 milisekund. Dám hore 1900 a nereaguje na restart task. Nemůžu. Můžu jít dolů maximálně, tady můžu jít dolů maximálně 1050. Možno i 980. Puls, ale níž se nedostanu. A task prostě nejde. Restart task prostě. Hore mám 1900. Dole standard 1100, ale můžu jít dolů až na 980. Níž to nedostanu. A restart nejde.